Takhle vypadá můj tým teď. A takhle bude vypadat, kdybych ho nechal proměnit na bronzáky. A takhle by to vypadalo, kdybych ho měl i obráceně, že by měl třeba stopera na hrotu. A toto bude dnešní challenge. Dnes je totiž budeme hrát zápasy s tímhle týmem a když vyhrajeme, tak si můžu přidat nějakého hráče, který nám vylosuje kolo štěstí. Tak. Tento tým jako bude těžký z začátku, ale myslím, že to dáme. Jo, a taky teďka, když nemáme celou základní jednácku ještě vylepšenou, tak nemůžeme kupovat nebo dávat do týmu větší rating než 99. Tak, já už zapnu tady meč. A doufejme, že nám to najde někoho slabšího, kdo by nemusel být tak dobrý. Jako ocenil bych. Jinak dejte na toto video like, byl bych za to rád. A toto bude taková menší série, kdy budu takhle můj klub upravovat. A já si myslím, že byste to mohli dát tady like, třeba takový 5 lajků, kdyby tady bylo, tak by byl fakt spokojený. No nic, jdeme teďka na zápas. Tak. Ukaž se s tím týmečkem, který tady pro nás máš. Má dobrý tým. Což není zrovna nejlepší, když my takhle máme takový špatný celkem tým. No nic. Tady dáme play. A můžete se podívat na play. A já zatím. Tak. A šance, že by gól? Není! Ne! Tak máme tady konec první půle a teďka začíná druhá. No, je to zatím 0-0, což jsem čekal, že bude mnohem horší výsledek. A doufejme, že teďka zvrátíme. Měli jsme dokonce jednu šanci, tak pojďme dál. Šance, ne, hezký golman. To je dobrý golman, i když je to bronzák, tak bych dělal hezký, ale toto jsem postaral. No nevadí.
Nesmí. Ne. Ne. A je to gól. Kaká dává gól. Jako někdy to padnout muselo, když měl mnohem lepší tým a šli 4 na nás, jo, tak nevadí. Zkusíme to ještě dorovnat, ale je 80. minuta. Tak, teďka to musíme nějak uhrát. Pojďme, něco tam uvaříme. Tak a je tu konec. No nevadí. Tak jako byl mnohem lepší ten soupeř. Co jsme čekali, ale měli jsme tam ty šance a skončilo ten 1-0. Kaká dal gól, no. Bohužel. Tak jo. Teďka si to neroztočíme. A ještě, nevím, jestli jsem říkal, ale když dáme gól, tak můžeme posunout hráče na jeho pravou pozici. To bude asi tak nějaký neťour, ne? No, takže by to chtělo dávat góly. Nebo aspoň vyhrát. Nejlépe. Nejlépe vyhrát, nebo aspoň dát gól. Ale pozor, pan má taky podobný staty. Uvidíme co na ten zápas. Taky, to jsem já. A to taky má bronzový týmeček. No, tak toto by mohl být hratelný soupeř. Tak to zkusíme. Tak, start a jdem na to. A běž. Dělej. Seknout. Pojď, dáme góla. To byla tragická střela. Tak, 2. A dělej. Dáme gól. Prázdná branka. Vystřel. Ne. Šance. Tak, běž, dáme góla. Dělej. Jo, máme góla. Takže konečně můžeme něco provést, nějakou změnu. Jo, konečně. Tak.
dělej, běž, nahraj. A gól, jo. Palmer dává gól a může se posunout na svoji vlastní pozici. Dobrý. Tak a dělej, dej gola, dej tam golasa. Ne! Jo, je to tam, golaso a Deka Kure, Hrťák, který jsme tam teďka dali, dává gol. Výborně. A ne. A soupeř snižuje. Nevadí. Tak, a je to konec. Vyhráli jsme. Jo. Tak. Konečně jsme vyhráli a můžeme přijat novou posilu. Tak a tady už spinujeme, co pořídíme za posilu a bude to z Paříže. OK. Tak jdem koupit někoho z Paříže. Jo, a smutná příhoda, nenahrál se to zase, jak jsem koupil, ale koupil jsem si na Joana Neves, jako posilu.